Železo s vámi lidi, já jsem Smetonoš a vítejte u dalšího videa z naší milované věznice, kde všichni se nemůžou umýt a všichni smrdějí jako doplňte si sami. Tak co se od té doby, co jsme měli minulý díl, co se změnilo? No, v podstatě jenom tahle ta část. Přidělal jsem další společnou celu. A to je tak nějak všechno. Rozšiřoval jsem jídelnu v minulém díle. A tentokrát už máme 9000, což znamená, bude sprcháč. A že bude do prčic velký. 8800. Budiš. Zbyly nám 300. No tak teď půjdeme hodně do mínusu. A já bych to mohl udělat zhruba takhle. A zhruba nějak... takhle. Jo, to by šlo. Tak. Teďka jsou na dvoře. Tady kuchaři makají jako blázni. Mohl bych... na cestě mám dalších 30 vězňů. Takže to bude zaujímavé. Napadlo mě, že bych jim to tady trošku zkrášlil, když už můžu. What? What? Proč se mi to udělal takhle debilně? Já jsem to chci udělat tak. Ach jo, ach. Jo. Tak tohle přesně jsem nechtěl. Já jsem přesně chtěl udělat tohle. Tohle. A jsme 700 v mínusu, jej, to je boží. Ani moc ne pro moji peněžníku. Trošku jim to tady zkrášlím. Dobře, máme dvě fotky, úplně stejný, proč ne, že? Tady už se maká. Tu fotku já chci ale už dát pryč, tak díky, hodný. Takže sem se nějakých dalších 30 vězňů vejde. Až budu mít zase dost prachu, což ruku na srdce mít asi nikdy nebudu. Tak tady udělám další křídlo. Takový blok B. Ale první, co já musím udělat, je tohle. Tak. A taky tam budu potřebovat asi prout. Prout. Ten generátor to snad vydrží. Ale já mám radši jistotu, tak. 3000, že jsem mínusu, do prčic. Co stromešky? A sek. Dobrý. Stromy, no... stromy zase work in progress. Takže ze stromu nic nebude. To vypadá jak plísej normálně, když se na to kouknu ze zhora. To vypadá normálně, jak když je to plesnivo, jsou to kytky. Trošku nevychytaný, ale nevadí. Mimochodem, tahle hra má i workshop, takže když si ji koupíte, můžete si ji, dejme tomu, ještě trošičku poupravit podle vlastního, což se 100% vyplatí. Tak kam mi nesete ten materiál? Tady měla být stěna. Promovaní inženýři. Tak, děkuju. Takže tohle už můžu taky zrušit. Jo, ale já musím zbourat tyhle. No tyhle ne. A tohle. Tak. Teďka mají volný čas vězni, takže co budou dělat? No. Asi jdu jenom do cel. No. Trošku jim to tady prohledáme, abych měl všude, no, ty čekáš asi na samotku, co? Kolik čeká na samotku? 10 jich čeká na samotku, bude potřeba samotky víc. Mimochodem, jo, ještě furt tady žije. Ten je nesmrtelný, vyzabí půlku bachařů a je nesmrtelný. Jídelna docela plná. A to se mi nedávno rozšiřovalo, takže další fotka.
Zaujímavé. Tam se mi poděl pankáč, viděl ho někdo? No tak. O, tady je ten vyděšený. Taky já jsem nevinný. Já, tady je pankáč. No vidíš, je tu seš. Mě se nezbavíš. Ano, stavíte to odzadu, protože proč sakra ne, že jo? Tak jo, vy tady rozebíráte zdi. Ano, platí mi za to, že mi rozebírají zdi. Proč sakra ne? Co teďka máte volný čas? No tak si dělejte, co chcete. Můžete si docvičit, nebo můžete jít spát. Kolik je? 10, už je večerka, ne? Ne, do 11. Tyjo, vy máte do 11. Až tak moc hodnej na vás jsem. Tady za chvilku budou další společní sily. No, tady se chrápe, tady spí Wilda. Ne, myslím tohleto. Proč tohle Wildu myslím? No, takže už se nám líhnou sprchy. Takže teď bych mohl udělat tady ty sprchové hlavice. Tolik zatím bude stačit, ne? Tak. Hergot, to je drahý. Ale za 7 hodin budeme mít další vězně, takže to bude dalších 15 000 na náš účet. A co vy tady? Ty jsi tu v pohodě zavřený, ty tady schníš, tady taky někdo je zavřený. Kolik čeká ve frontě? Žádný někdo? Je tu někdo? Jo, je. Tady taky. A sem se nedostanete, to je dobře. Ty jsou relativně v klidu, co kdybych jim to tady prohledal? Kladívko. Kvůli tomu se svět nezboří, mohlo by být hůř. Já jsem se nekoukl na ty granty. Tak. Jejo. Vzít si grant na nástroje, které jsou zakázané, je nejlepší při hledání. Takže dvůr. Jsem to hezky propojil. Ty si už si nemůžou na ně stěžovat. A oni stejně budou. O, stříkačka, jo. Tak ty se nezdáš, tak ty půjdeš na samotku. Všechno? Jo, kromě jednoho, který se nedostane. Tak v pohodě. Volno. Je spánek, pak je volný čas, jídlo a pak jsou sprchy. Takže vy se i umyjete. Už zítra se umyjete. No, počkat. Už dneska se umyjete. Ale víte noc, jak je to s nocí. Vždycky to berete podle toho, jestli je noc nebo ne. Jako na Silvestra. Ano, nejlepší je mít 3 doktory a mraky bachařů někde na dodávkách, kam se ty vězni správně ani nedostanou, takže inteligence, ano, inteligence. Já jsem na vás vždycky hodný, takže já vám sem dávám takovýhle lavičky. Abyste mohli rozjímat o kom, kdo koho pobodal. Co by vás ještě tak mohla rozveselit? Víc mobilů? Ale když mám ty prachy, takže ruku na srdce nebudu mít dlouho. 3 000, 5 000, a když to udělám až do konce, 9 000. No, myslím, že v tomhle díle
si uděláme blok B. A máme blok B. Takže teďka k tomu dám jenom dveře. Samozřejmě mřížový, protože já nechci žádný blbosti. Za 2 hodiny mi přijedou další vězni a bude jich dalších 30. Přechodně můžou být tady, ale z dlouhodobého hlediska je budu muset někam uklidit. A myslím, že takovýhle blok je ideální. Akorát mi to tady zbourá tuhle příčku, co mě vždycky tak hrozně naštve. A jelikož mi přijdou další vězni, tak budu potřebovat i větší jídelnu. Sakra, mě už je tohle vězení malý. A co stromy? Rostou si pomalu. Jako nedělám to rád. Protože mě to bude stát hodně prachu. Ale já to rozšířím. To bude drahý. Hergot, to bude drahý. Teď máte volný čas, pak půjdete na jídlo. Jídlo vypadá, že máte dost. Kolik mám vůbec zaměstnanců? 8 dělníků, 44 strážných, to sedí, doktory 3, 1 zahradníka, 7 kuchařů. Jo, já jsem spokojen. Tady uděláme příčku. No a začínáme dělat vězení, pořádný. V klasickém mým stylu. Nechci říkat, že si to přizpůsobuju. Určitě to už takhle někdo stavil, ale přece jenom takhle to dělám já vždycky, takže to je prostě to moje nejideálnější. Tak jo, dorazili mi vězni asi, vzhledem k tomu, že mám 10 000, což je výborný. Já vím, že tohle to, jak stavím stěny, je hrozně záživný, ale já je prostě postavit musím. A to ještě musím zavést vodu a elektriku. A zásek, což tady není nikdy milý. Tak, tak. Peníze ubývají, to se mi nelíbí. Tak. A je to. Teď už jenom. Jo. A vodu taky. Tu všech těch... Počkat, kolik mám vězňů? Ale mě mělo přibýt 30 vězňů? Moment. Je tu jedna věc, která mi nes... Jo, už mi přibývají. Ale furt málo. Přibylo mi nějak málo vězňů na to, kolik jich přibýt mělo. To je divný. A začíná nespokojenost. Strážníků, to by mělo stačit. Rozejděte se. 7 000 mínusů, to je moc. A přijeli další. To doufám, že za chvilku vyrostou ty stromy. Další čmáranicí na hlavě.
Toho zatím nepotřebujeme. Jak to funguje tady? Tady to funguje relativně dobře. No tak jo, no. Počkat. Já už můžu dělat, ne, můžu dělat tyhle hlídky, aha. Jsou mi k ničemu. Můžu jenom označit tohle. Takže jo, postavíme jim sprchu. A koukejte být spokojení. Spoura? Kde? Tak všichni sem. To zase budou samotky plný. Ukradli mi klíče, všechno prohledat. Stavíme jim trubky, ať má tady v celách ty záchody. Dáváte si s tím na čas. Já vám to nechám zatím odemklý. Tak. Všechno prohledáno, všechno v cajku. Tady prohledám. No to by se mi hodilo, věděl bych, kde jsou jaký gangy a na koho si dávat pozor, protože teďka to není ideální. Teď mají volný čas, takže zase budou cvičit a nechají na těchhle těch super mašinách své ruce. Schválně. Tak schválně. Že by ne? No výborně. A nevstekejte se, už vám dělám nový cely. A už jsem zase v mínusu, sakra. Bych opravdu měl chvilku hrát za kameru, abych viděl nějaký prachy. Tak. Ježiši, zase melá, no tak, specifikovat. Teďka je to docela vohubu, 35 lidí čeká na samotku, což není ideální. Trošičku mela tady byla. Trošičku jim upgrade sprchy. A taky trošičku se mi už zase bouřej, no. 3 smrti. Vy jste mi... Ach jo. Dozorce jste mi zabili, vážně. Přijde vám to normální. Tak jděte na jídlo. Já vás budu hlídat. Tak. A opovažte se. Cokoliv udělat, opovažte se. Vás sundám rychleji, než stihnete mrknout. Jak jsou na tom ty cely? V pohodě, už stačí jenom zíže. Tady toho je potřeba sice víc, ale první strana už bude hotová za chvíli. Makaj jako zjednaný. Tak to má vypadat. No jo, už se zase perou nahoře. Mám tu 55 dozorců. Stojí vám to za to? Myslíte si, že se probujete ven? Akorát skončíte v samotce. Na samotce. Zase. Vyplatí se to? Já si myslím teda, že ne. Uklidněte se laskavě. Tak. Mám další cely. Už jsou cely, ne? Tak, ale už no tak.
Dávám vám dohromady sprchy, ještě si stěžujte. Co vy tady? Vy čekáte na tu samotku, no. Tak ho zmaťte tady chudáka. Tak ten si zase myslel. Jsou to borci jenom pokud nepřijdu do Zorsina. Takže děláme další. Jelikož záchod a postel je povinná, tak nemám nic jiného na výběr. Proč tady není proud? Aha, vy jste tady vynechali jeden kabel jenom tak, abych se nenudil, vidíte, že jo. Proč taky ne? Tak, postel. Tak. A za chvilku budeme mít křídlo B hotovo. Když se kouknu na... Když se kouknu sem, hele, tak co bychom mohli potřebovat? Pravidla věznice... No tak to zatím nepotřebuju. Taky ne. Vzdělání. Nepotřebujem. No tak zatím to nechám takhle. Až budou prachy, tak si můžu rozmýšlet, kam je investuju, ale s tímhletím já bych to nehrotil. Proč tady děláte cestičky? 53 ve frontě, jo. Ty bláho, půlka věznice čeká na samotku. Co na to říct, půlka věznice čeká na samotku, jako vážně? Až tak? No, tady odvážej naší mrtvou strážkyni. Je mi to líto. Ale jsou to prostě debilové, no. Já s tím nic bohužel nenadělám. Co se tady děje? Vy jste taky nějaký rozbitý v poutech. Vy nemůžete v poutech spát? Můžete, tak proč nespíte? Zase musíte dělat problémy, co? Tady zavřený doktor. Tady fotka. Tuhle už ale taky mám. No. Tak co jsme dneska stihli? Máme sprchy, máme křídlo B. Já myslím, že to jako... Že jsme toho stihli dost. Proděláváme zase. No, neproděláváme, ale prodělek tam máme. Takže zase budu muset počkat, až mi tady sklidí stromy, demontujou, jako v minulých dílech. Tahle to přežije, tahle to přežije. No. Tady dodělám bříže a bude hotovo v podstatě, no. Tak asi jo. No, myslím, že už máme natočeno dost, takže já bych to za chvilku ukončil. Já tady dodělám celý a můžeme ukončit díl. Těsně vedle, sakra. Ale už Hergot. Tak. Takže vězně budeme mít ubytovat. Jo, tohle je fakt dobrý ubytování. No, tak proč jste tady? Proč jste v dodávkách? Nemáte náhodou hlídat? Tady třeba? Ne? Hlídat vězně? Který tady můžou dělat problémy? Třeba tady tancovat breakdance? Přijde mi dalších 30 vězňů. A já chci dalších 30 vězňů? Kam je ubytuju? Kam je zavřu? Až černý. Tak jako... 15, jo. Vememe si zle s tou. No, asi tak, asi to vememe. Dostaneme 4000. Jak...
Vy jste se pronorovali? A dost. A dost. Kde to je? Tady někde, tady to je. Tohle se trpět nebude. Je mi jedno, že budete naštvaní. Mně je úplně jedno, jestli jste naštvaný nebo ne. Já nebudu trpět útěky. Já jsem se nedal... Aha, no, detail. Ano, dobrý. Jo, vy jste tady spolupracovali, jo? Multiplayerový kopání do hajzlu, jo? Tak to ne, tohleto. Tak tohleto ne. Tak. Máme tu další vězně. Další prachy. Už jenom -4000. Ono se nám to zase dá do normálu, až prodáme ty stromy. Ergot, prodáváte ty stromy vůbec? Jako, kacíte je, ale prodáváte? No a vy no jo, vy nakupujete sazeničky, které jsou sakra drahý. Nejí vás nějak málo? Tady se ničí tunel. Vy jste, jo, vy jste všichni na samotce, jakože v poutech, proto nejíte, já jsem si říkal, že ta jídelna je nějaká prázdná. No jo, no tak když to nebylo, tak jako co s ní váma, že jo. Já bych v příštím díle, a tady se někdo propáčil ven. Tak ten tam stráví další pěknou chvíli, protože mi poškodil věc. No myslím, že v dalším díle bych mohl zvětšit ty samotky, udělat třeba další společnou celu. Vy byste se mohli koukat, jestli se tu nemlátí, když se tu mejou. Ano, třeba takhle. Protože sprchy jsou na to oblíbený. No jo, teďka nepokoje budou, protože... Protože jsem jim to tady prohledal, no, tak jako... Já nemám na výběr, když tady kopou tunílky, jako... Co si jako myslej? Tady nám to červená. Tady spoura. Spoura je netolerovatelná. Zlikvidovat, vyhladit, tak. Krásně jste přišli všichni, ale nepotřebuji vás tady, takže šup, zpátky do práce. Jedem. Na těch hajzlech závisí životy. Jedu. Kdyby nenakupovali tolik ty stromy, tak by to bylo docela super. Ale ono není. Jak já se s váma loučím, myslím, že už jsme zvládli všechno, co jsme mohli. Tady multiplayerový zvedání činek. No, tak tady mají prostě kroužek s epileptickým záchvatem. Nechci vědět, co je to zelený, opravdu, že nechci. Máme sprchy, máme blok B. V příštím díle doděláme samotky. A mohli bychom udělat prádelnu. Já se s vámi loučím, děkuji za shlídnutí tohoto videa a čau.